Posloucháte Total Film Podcast. Total Week je pravidelné týdenní shrnutí a komentář novinek ze světa filmu a televize, které by vám neměly uniknout. Připravuje Martin Mažáry. Tento týden se naše shrnutí ponese ve velmi hudebním duchu. Nejenže se během týdne vyrojilo hned několik filmových novinek týkajících se světa muziky, ale v amerických pokladnách také překvapivě vyhrál snímek o slavném zpěvákovi. U nás ho porazila Madame Web. Dále si povíme o tom, kdo nakonec zrežíruje nový jurský svět, nebo co by si do budoucna rád natočil Chris Nolan. Well, lads, what do you think of the new album cover? Great, but it won't look good when it's shrunk down for a CD. CD? What's a CD? A digital compact disc. Ringo, are you from the future? Yeah, and I outlived two of you. Which two? Yeah, come on, Ringo, tell us. Okay, but you all have to agree to do my song about the octopus. Hey, before you tell us, I'm gonna go and smoke 1,000 cigarettes. And I'm gonna move to New York City and walk in and out of my building. Zpracovat celovečerní film o Beatles musí být oříšek. Kdo bude hlavním hrdinou? John Lennon, Paul McCartney nebo snad jeden z těch méně známých členů kapely? Pokud jste režisér Sam Mendes, odpověď zní ano. Oscarový filmař totiž začal chystat čtveřici filmů, která příběh Beatles představí. Každý snímek bude ale odvyprávěn z pohledu jiného člena kapely. Všechny čtyři filmy půjdou postupně do kin v průběhu roku 2027. Budou se navzájem prolínat a společně by měly zdokumentovat celý příběh kapely od jejího sformování až po rozpad v 70. letech. Členové kapely nebo jejich rodiny tento přístup plně podpořili a studio Sony, které hodlá tetralogii financovat, je prý z Mendes inovátorského nápadu nadšené. Oproti jiným životopisům se rozhodně jedná o zajímavý a netradiční plán. Žádat po divácích, aby čtyřikrát za sebou v kinech zaplatili za víceméně stejný příběh, je ale na druhou stranu velice riskantní. Podobné experimenty jsou ale v kinech potřeba. Doufejme, že Mendes tedy následující 3 roky využije chytře. Má před sebou spoustu práce. A dostáváme se ke druhé hudební novince dne. Svou vlastní filmovou podobiznu by v dohledné době měla dostat i britská hudební skupina Bee Gees, složená z trojice bratrů. Okay, well a good trick is to pump to the tune of Staying Alive by the Bee Gees. Do you know that song? Yes, I do. I love that song. First I was afraid, I was petrified. No, it's Staying Alive, okay. Yes. You were in the parking lot earlier, that's how I know you. Na novince je nejzajímavější režisér, který se kolem filmu ochomítá. O režii totiž údajně vyjednává Ridley Scott. Tento velkofilmový veterán má za sebou žánrově velmi různorodou kariéru. Proslavil se ale hlavně jako režisér sci-fi filmů nebo historických dramat. Hudební životopis je pro něj tím pádem docela nekonvenční volba. Ale jestli se na ní cítí, proč ne? Smlouvu údajně zatím nepodepsal, i kdyby ale nakonec přenechal režii někomu jinému, bude se na snímku podílet jako producent. It's okay, you can look the other way. Let it go, okay. Let it go. Staying alive. Yeah, okay, you didn't maintain 100 beats per minute, and the ambulance didn't arrive because nobody called 911. So you lost them. Před 5 lety koupil Disney konkurenční studio 20th Century Fox. V Hollywoodu se tak změnilo status quo, které platilo dlouhá desetiletí. Whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney. Teď to ale vypadá, že se na obzoru rýsuje další velké šachování s vlastnictvím, tentokrát u Warner Bros. Studiu momentálně šéfuje David Zaslav, který si vybudoval reputaci tvrdého biznismena, který filmy vnímá jen jako čísla na papíře a umělci jsou mu ukradení. Od dubna ale bude moci studio prodat a podle hollywoodského zpravodaje Variety tuto možnost pravděpodobně využije. Napovídá tomu i taktika, se kterou momentálně Zaslav k vedení studia přistupuje. Warner Bros. Discovery například nedávno podepsali smlouvu o spolupráci s Margot Robbie a momentálně koketují i s Tomem Cruisem nebo Quentinem Tarantinem. Zaslav podle všeho doufá, že čím více talentů ke svému studiu naláká, tím větší částku si pak za Warner Bros. Budou moci říct. Money!
Před dvěma týdny jsme tady mluvili o tom, že další chystaný snímek v dinosauří série Jurský park a svět si zrežíruje David Leitch, zodpovědný například za Deadpoola 2. Studio Universal chce ale snímek vidět v kinech co nejdřív. Scénář už je víceméně napsaný a režisér by tedy musel nastoupit do rozjetého vlaku. To se Leitchovi údajně nezamlouvalo a projekt raději opustil. Nově tedy studio sáhlo po Garrettu Edwardsovi. Ten začínal svou kariéru u speciálních efektů. Má za sebou například ale i první Star Wars spin-off Rogue One a jeho sci-fi novinka Stvořitel se momentálně uchází o Oscara za nejlepší efekty. Podle svých slov je Edwards obrovským fanouškem prvního Jurského parku a zrežírovat něco ve světě dinosaurů by pro něj bylo splněným snem. Režisér Matt Reeves a herec Robert Pattinson nám před dvěma lety představili své nové pojetí Batmana, co by pomstychtivého a téměř hororového lovce padouchů. A zvládli to i bez Jokera. Film Batman zpracoval řadu hrdinových jiných záporáků a ikonický clown se v něm myhl jenom na chviličku. Vypadá to ale, že v chystaném pokračování se netopír přeci jen bude moct králi chaosu postavit. You think they deserved it, huh? You think they deserved it? Herec Barry Keoghan, který se coby zjizvený Joker kratince objevil v prvním filmu a vystřižené scéně dostupné na YouTube, totiž naznačil, že se v roli šíleného klauna ve dvojce vrátí. Jestli ale Joker zatopí Batmanovi coby hlavní antagonista, nebo bude jen součástí širšího příběhu, o to už se nepodělil. Byla by ovšem škoda opět se soustředit jen na klauna a Batmanovu rozsáhlou galerii záporáků nechat nevyužitou. Hlavně, když se bude s make-upem v kinech brzy prohánět znovu i Joaquin Phoenix. Režisér Christopher Nolan nejspíš právě plně sepisuje proslovy na Oscary. Jakému projektu ale režisér propůjčí svůj talent do budoucna, to nikdo neví. Jelikož dovede studiím kromě řady ocenění přinést i tuny peněz, může si dovolit pracovat víceméně na čemkoliv. Přičemž tato výsada je v Hollywoodu naprosto unikátní. Režisér to ví a hodlá toho využívat. Ve své tvorbě často inklinuje ke sci-fi, do budoucna by ale prý hrozně rád zrežíroval horor. Ne ale jen tak nějaký. Nolan totiž tvrdí, že dobrý horor musí být postavený na mimořádném nápadu. A pro ten zatím nenašel můzu. Vzhledem k tomu, že jeho Oppenheimera spousta lidí popisuje jako tříhodinovou panickou ataku, mohl by se Nolan v hororovém žánru skutečně vyřádit. We thought we might start a chain reaction that would destroy the entire world. I remember it well. What happened? Trailer týdne. Would you look at that? A ladder! Unfortunately, my design doesn't facilitate this type of... Minulý týden se s první ukázkou představilo Deadpoolovo šílené dobrodružství napříč vesmíry a v podobně ujetém duchu se nese i dnešní trailer. První upoutávku totiž ukázala adaptace slavné videohry Borderlands v režii Eliho Rota. Legend has it that there's this massive treasure hidden in some secret vault. And if you go hunting for it, you'd better take any help you can get. Because it's on the weirdest, most dangerous dumpster fire of a world in the universe. Tato zběsilá střílečka se odehrává na planetě Pandora, na které ale modří kočičáci fakt nebydlí. A hlavní role nemilosrdné lovkyně Lilith se ujala Kate Blanchett. Společně s týmem mimozemských zabijáků, robotů a podivínů se tato drsňačka vydává na záchranu výpravu, na jejímž konci očekává tučnou odměnu. Možná se to ale celé zvrhne až v záchranu galaxie. K jejímž strážcům mimochodem první materiál spousta lidí přirovnává. Time to make it rain with your body parts. What did I tell you? Minimal no explosions! I said no explosions! Na co se chodilo? Money. Návštěvnost kin u nás a v zámoří skončila tento týden dost odlišně. Česká kina nakonec ovládla první letošní komiksovka Madame Web. I can see the future. Jedná se ale o hodně odřené zlato. What the hell? Shouldn't see that coming? Na prvenství téhle katastrofě totiž stačilo pouhých 15 000 diváků. Stačí pak jediný pohled na recenze a je téměř jasné, že nějaký výrazný nárůst už film čekat nemůže. Druhé místo si pak nárokoval francouzský animák Kočka a pes šílené dobrodružství s necelými 12 000 diváky a na třetí příčce skončila Aristokratka ve Varu.
Vážnějším novinkám se u nás tentokrát nedařilo. Životopisný film Bob Marley One Love skončil až na 9. místě a české drama Sucho v návštěvnosti neprolomilo ani top 10. V USA to dopadlo úplně jinak. Marley a jeho muzika jsou tu evidentně zakořeněny o něco lépe. Film totiž získal jednoznačné prvenství. Totálně naopak pohořela Madame Web, která odešla se stříbrem a její čísla jsou hodně špatná sama o sobě. Když k tomu ale připočteme fakt, že je to vůbec poprvé od roku 2015, kdy nová komiksovka neodstartovala v Americe na prvním místě, jde opravdu o bídu. Let's try that again. Na co se podívat? Proč se nám si ještě drog? Drogy? Odkud Robert Berciho bude drogy? To je lácný turecký heroin. Dostane v Košice, budu jeho plné ulice. Rudolf Biermann se do filmového biznesu propracoval hlavně jako velice úspěšný producent. V posledních letech se z něj ale stal i režisér. Ve filmu Svině se věnoval hlavně korupci a ilegálním aktivitám na Slovensku spojených s úmrtí Jána Kuciaka, od nějž tento týden uplynulo 6 let a nově přichází do kin jeho druhý režijní počin Válka policajtů. V něm nás režisér zavede zpátky do 90. let na východní Slovensko, kde jsou mafiáni, podnikatelé a policie jedna ruka. Podobný systém založený na nedůvěře a chabé spolupráci je ale časovaná bomba. Cestou do kina vám doporučujeme pustit si náš podcastový rozhovor s Rudolfem Biermannem. Kromě Války policajtů v něm rozebíráme i filmografii obecně a ze všech stran. Keď se vojnu, bude mať vojnu. Pojď do Leonu. To ti garantuje. A to je pro tento týden všechno. Sledujte Total Film Podcast pro další zajímavé novinky, rozhovory i speciální obsah, který jinde nenajdete. Chcete nám poslat feedback nebo otázku? Napište na e-mail podcast@totalfilm.cz. Naslyšenou příště. Thank you.